kategorii, která se jmenuje Tam a zpět. To znamená, že každý z hráčů dostane od vás nějaký předmět a vždy, když se ten předmět v improvizaci objeví, tak musí odejít anebo přijít, podle toho, jestli tam je anebo jestli tam není. Teď si poprosím nějaké krásné prostředí, v kterém by se toto mohlo odehrávat. Krajská zahrada. Kravín. Vetešnictví se mi líbí, tam budou určitě zajímavé předměty. Takže teď vás poprosím o předmět pro prvního hráče a nemusí to vůbec souviset s prostředím. Pardon? Věstovická veduše. Globus. Globus, anebo pomoci. Já budu Globus, nebo budu veduše. Globus, veduše. Pro třetího hráče, prosím. Velmi pouze. Velrybí ploutek. Jenom jedno slovo. Jenom jedno slovo, oni by si to možná nezapomněli. Pájka. Pájka, a to se hezky vyslovuje. A pro posledního? Vidlička. Ano, takže zapakujeme předměty, už nikoli? Globus. Venuše. Pájka. Vidlička. Vidlička. Pájka. Venuše. Globus. Tak prosím, připravte se a my jim to odpočítáme. Tři. Dva, jedna. Ta pájka je nějaká... Teď mě rušíte, když mám pájku v ruce! Promiň, já mám pro na dveří, otevřel se ty strany. Ano, teď můžeme opět využít. Krásné. Tak já otevřu dveře a odejdu. No nic, pájku mám. Koukl jsem se, je tam otevřeno, tak se zase zpátky. A chci si něco vybrat. Vítejte. Hledal bych mapu. Mám pájku. A s tou pájkou to mi takovou neprodáte. Já jsem ho chtěl vyzkoušet. Pojďte, já tu pajku položím. Jste hodnej. Tak teďko počítal bych mapu světa. Myslíte Globus? To je ono. Dindo, vy máte takové tvary Venuše. Vilébe, co tady dělají, když už mám být dávno zavřeno? Víš, ten chtěl Globus, ten a já už odcházím. Venušem. Okamžitě, vyhoď a pojď k večeři. No, tak já vezmu zase pájku a půjdu. Moment, projete ten Globus. Já nevím, jestli se nekoupil do mapu. Potřebuju k večeři nějakou vidličku. Jakej chytrý, ne? Tak přinese mi jednu tu vidličku, nebo si to tady mám vzít sám. Jsem tady s pánky s tou pájkou. A já jsem chtěl vidličku. Promiňte se, haleďte, já bych potřeboval... No pájku tady mají. Víte co? K750. To je dobrá značka. Co vy tady ještě děláte? Já jsem tady našel tu pájku a čekám na svoji vidličku. Ne, no, asi to jsem já. Možná vypadá nerozhodně. Já nebo. Ať ty dva pitomci vypadnou. Můžu si tu pájku nechat? To je celkem jednoduché. Když to nikdo nechce. Dostal. Výborně. Venuše moje. Čeká na tebe vidlička.